kempem, kteří každoročně pořádají francouzští identitáři. Letos tento kemp proběhne i s naší účastí, s rakouskou účastí a s italskou a německou účastí. Takže začneme tímhle. No. Už to hodit. Three sentences, okay. So, I'm deeply honored to be here in Prague. It's not the first time that I meet Czech people. Jsem velice rád, že tady můžu být dneska. Není to poprvé, co tady se potkávám s Čechama. The first time it was during an ice hockey game when I was an ice hockey player and I played a game against Slavia Prague. Poprvé to bylo, když jsme hrali lední hokej a hrali jsme proti Slavia Park. So, but it's the first time that I'm in a Slavic country, so for me it's a great opportunity and a great honor. Ale je to poprvé, co jsem ve slovenské země a tak je pro mě to velká čest. And you should know that when I walk into your streets, I feel more at home than when I walk into the street, into some street of Geneva or Nice or Paris, when there is kebab, mosque and Oriental library everywhere. Cítím se víc doma tady, než v Ženevě, Nice a Paříž, kde jsou všude kebabské stánky. We are Europeans, and if I have one thing to say today, one thing to say to you today is that I want to warn you against mass immigration. Jsme všichni Evropaní a kdybych vám něco mohl vzkázat dneska, tak to je to, že bych vás varoval proti masové imigrace do Evropy. Because in France, it's a new phenomenon. In the 60s, in the 70s, there were
maybe 10 mosques, and now there is 2,000. Je to u nás taky nový jev. Před 10 lety bylo 10 mešit a dneska je víc než 2000. Every year in France, there is between 200,000 and 300,000 immigrants who come. So it's a city as big as Nice. Každoročně se přestěhují do Francie mezi 200 000 a 300 000 lidí, což představuje město jako Nice. And it won't stop, because in Africa, in 2050, there will be 2 billion people. And these people won't stop to come to our country. And when France will be full, they will come at your place. A to se nezastaví, protože do roku 2050 budou dalších 2 miliard Afričanů a kam budou chtít jít, to nejspíš k vám. Now in France, you have between 10 and 30 millions of extra European people. It's like a country as big as Czech Republic. Every year. No, it's the total population in France. Extra. Takže celkový přírůstek cizinců ve Francii je zhruba doteď nějakých 20 až 30 milion, což představuje už velikánská země jako taková. So beware, it can happen very fast. Takže běda, že se to může stát velice rychle. Now I want to share some experience that we have in the identitarian movement. I want also to make a small history about the identitarian movement. And last, I will talk a little bit about the summer university that you have seen in the video. Tak chtěl bych vám něco sdělit o naše hnutí, identitariánské hnutí, a pak máme ještě něco ve videu. First of all, I think that what we must be aware of is not to be chauvinistic. Now Europe is in a great danger. Měli bychom mít na vědomí, aby jsme nebyli šovinistický, protože Evropa se stává před velkou hrozbou. We have seen, and we were not prepared to that, we have seen that our video, The Declaration of War, was a great success amongst whole Europe. Tak ale aspoň jsme byli nějak připravení, protože naše video Deklarace války se stala velkým úspěchem v celé Evropě. If we are here today, it's partly because of this video, because some people in the Czech Republic feel that what we were saying was true. Důvodem, proč jsme tady, je, protože lidi si začínají uvědomit, že to, co bylo v tom videu, je pravda. But it was also the case in other countries of Central Europe and in whole Western Europe. The video was translated in maybe 20 European languages. Ale je to taky ve střední Evropě právě díky tomu, že náš video byl přeložen do asi 20 jazyků. So we have not to be chauvinistic. We know that here in Central Europe there is a lot of issues. Hungarians who hate Slovaks, in South you have Serbs who hate Croats, and now you have the situation in Ukraine. And I think that facing a mass immigration, we must avoid this brother war. Takže nesmíme být šovinistický, protože například Maďaři nesnášejí Slováky, Chorvaty nesnášejí Srbové,
a podívejte se, co se děje na Ukrajině. Takže chceme se vyvarovat nějaký takovýhle mezinárodní války. And another lesson about the Ukraine crisis maybe is that yes, we are against the Muslim imperialism. Yes, we are against American imperialism, but that's not a reason to be for a kind of Russian imperialism. Jo, když se zase podíváme na tu Ukrajinu, tak jsme proti muslimský imperialismus, americký imperialismus, jo, ale nechceme být nějak proti ruským imperialismus. Nebo ne? Je to ve skutečnosti tak, že Jean-David Cattin řekl, že nepodporují ani muslimskou invazi, nepodporují ani americkou invazi, ale to není důvod být pro ruskou invazi kdekoliv. Jo, takhle. Russia is a brother country. Sorry, you want to? It's a European country, most of it. But all the problems are not our problems. All their concerns are not our concerns. And Putin is not a god. He has done nothing against mass immigration. He's in his country. Takže Rusko má své problémy. Putin není Bůh, jo, ale tam taky mají svoje vlastní problémy. So we just have to be not to follow any imperialism, any foreign king or president or whatever. We have to follow our destiny as European. We have to unite all Europeans, and we have our own destiny. Jo, takže nejsme pro nějaký imperialismus, nějaký králové, takové věci, ale chceme naše vlastní směr, chceme prosadit náš vlastní směr. There is also another thing that I want to talk about. That's plots. Some activists of various ideology, they see plots everywhere. Takže taky chceme se vyjádřit okolo spiknutí, někdo vidí spiknutí tadyhle, tamhle, tak my chceme o tom něco říct. Maybe there is some plots, but as they are secret, we cannot know. But thinking that because there is plots, you can do nothing, that's defeatism. And thinking about plots all the time brings to defeatism, and defeatism brings to the defeat. Možná jsou nějaký spiknutí, možná o nich nevíme, jo, ale neměli bychom si o tom dělat takový starosti, protože pak přemýšlím v takovým negativním smyslu a to přináší poražení. And we don't want to lose, we want to win, and we are the Europeans, we are the strongest, and if we unite, no one can beat us. Nechceme prohrát, jsme Evropani, jsme silní a když jsme spojení, tak nikdo nás nemůže porazit. Now I want to speak a little bit about the history of our movement. The beginning was in 2002, when the Generace identitaire were created. Tak teď bych vám rád řekl něco o našem hnutí. Naše hnutí se založilo v roce 2002. V roce 2002. Philippe here was the first president and spokesman of this group. Filip tady byl první prezidentem a mluvčí naše skupiny. And during 10 years we have achieved a lot of things. A lot of new generation of activists have grown, and we gain a lot of experience.
Za tu dobu jsme toho dokázali dost. Nabrali jsme nějaké zkušenosti a dost jsme toho dokázali. And from this experience, we took some lessons, and in 2012, so 10 years after, we created Génération identitaire. A po těch zkušeností jsme 10 let později, v roce 2012 jsme založili skupinu Identity. And during these 2 years, we have achieved a lot of things that bring to us the attention of the media and of whole Europe. Během těch 2 let jsme dokázali hodně, přilákali jsme pozornost médií v celé Evropě. So the first thing was the declaration of war. It was really what we thought, and we still think. It was a scream against the generation of the 68er who have took everything and leave us nothing. První věc byla ta deklarace válka, a to byl film proti těch 68, který vlastně nám vzali všechno. Then in October we stormed the mosque of Poitiers. We went on the roof of this mosque, and the reason why we did that is that in 732 Charles Martel, a French, not a king, but kind of great general, stopped an Arab invasion. V říjnu jsme se probojovali na mešitu v Poitiers a jako Charlemagne jsme... Charles Martel. Karel Martel, tak jsme byli něco jako Karel Martel. And it's a very important battle in the European history, because if he had lost at this time, maybe the Europe will be now Muslim. A bylo to velice důležitá válka, protože kdyby on prohrál tehdy, tak Evropa by třeba už byla muslimská. So building a mosque there, it's a provocation that we cannot allow. Takže nechat si tam postavit mešitu, to je provokace, kterou si nemůžeme nechat líbit. Then, just after that, we learned that a French soldier, ex-French soldier, of 60 years old, died in the street because of the cold. Krátce poté jsme se dozvěděli, že francouzský voják, domu třeba 60 let, zemřel v zimě, venku. V zimě. Because in France, as I know that it's the case also in Czech Republic, there is a lot of social ads for the minorities, but for the French, for the whites, there is nothing. Jako v České republice jsou spousta sociálních programů pro každý, ale kromě Čechů. So we decided to do some solidarity operation, and we went to the homeless people, French homeless people and European homeless people, and give them warm clothes and food. Takže jsme chtěli něco udělat jako pro solidaritu, jo, takže jsme šli k francouzským lidem a evropským lidem, jo, a vydali jsme jim oblečení a jídlo.
that we won't save them. We have not the logistic to do it, but we want to show, to put the light on them and show to the whole society that all people are dying and that we are helping the others. Víme, že nemáme na to zdroje, nemáme logistiku na to, ale chceme ukázat, že něco k tomu děláme, že je možné takhle pomáhat. Then it's a lesson that we learned. That's because I talked about it before. Because some years ago we organized on a week basis some pork soup for the homeless people. It was the same idea, and we are doing that for 10 years. Takže před nějakou dobu jsme začali každotýdně, jsme začali vydávat vepřovou polívku pro bezdomovce a už to děláme 10 let. Then in 2013, beginning of 2013, there was a huge issue in France. It was the homosexual wedding. V roku 2013, na začátku 2013, tam byla ta velká demonstrace, nějaká ta homosexuální svazy. Because as you know better than me, socialists are not very good with economical issues. So what they do to say to the people that they do something, they do things on the societal level. Do you understand? Takže socialisté nerozumí ekonomiku, tak se snaží jako se udržet lidí spíš těma sociálníma takovýma nebo společenskýma věcma. So we took part in the manifestation and demonstration during 6 months because it was huge manifestation of more than 1 million people, and we were in the first line every time we could. Takže jsme se zúčastnili velké manifestace, asi 6 měsíců, vždycky jsme byli v prvním řadě, takže jsme mohli. Because we could? Every time we could. Jo, kdykoliv jsme mohli. And we decided that we cannot do just demonstration. We are the identitarians. We must do something better. We must put the finger where there is the nervous center. Tak jsme si říkali, že jsme Identitarians. Tak jsme říkali, že jsme identitariáni, tak musíme dát prst tam, kde máme. So we decided to storm the headquarters of the Socialist Party. Tak jsme si říkali, že musíme dobít hlavní sídlo socialistické party. Hlavní sídlo socialistické strany. We will show you the video after. Ukážeme vám video potom. And again, as for the mosque, the Poitiers mosque, it brings us the interest of the media. A znovu, jako u toho potierské mešity, zase přivoláme pozornost médií. After that, after the summer, after all this fight against the homosexual wedding, we launched a new campaign against what we call in France the racaille, and the best translation I could find, and now we have to find a translation in Czech. It's thugs. It means people. Okay. Krátce poté jsme francouzští identitáři zahájili velkou akci proti raciels, což znamená spodina v překladu, dá se říct, a znamená to nejlepší bude asi přirovnání, je to taková ta mládež, která nemá
žádnou budoucnost, což teda bohužel nemáme my všichni, ale je to ta mládež, která dělá bordel na ulicích, okrádá lidi, zabíjí lidi a především ve Francii je tohleto muslimská komunita imigrantů. Because now, in France and in most Western countries, you have these kind of groups, small gangs of people in the street during the night, in the schools during all the year, in the public transportation also all the year. And if you are a white guy, a young white guy alone, you will be beaten. If you have a girlfriend, you will be always afraid that something happened to her. We live in this world now in France. Ve Francii a i v dalších evropských městech večer, v noci, ve školách, různě v parcích a tak dále, sami, nebo si běloch, chodíš někam, chodíš třeba s přítelkyní, jo, musíš se bát. So again, we want to bring the interest of the people about the situation of their children, because some parents don't know what is happening to their children. That's one point. But there is another point also. We want to say to all the small white guy who has this problem, unite, have also band and try to learn self-defense. Don't be a victim. Takže jednak chceme upozornit rodiče, že mají děti, které jsou ohrožené, aby o tom něco dělali, ale taky chceme těm každým jednotlivcům, mladým lidem vzkázat to, že ať se spojí dohromady, ať se spolu brání. That's why ještě aby se naučili nějaký to sebeobranu. That's why next weekend, we organized a big self-defense lesson. It will be the end of this campaign. Takže příští týden, nebo na příští týden jsme organizovali sebeobranskou nějakou lekci, jo, aby jsme završili tuhle kampaň. And the best thing that we organized during this campaign was some operation in the metro, the subway, sorry, with a group of our guys, 20, 30 guys with yellow jackets that went into the tube, the subway, and distribute some flyers to people and protect them against the thugs. A nejlepší věc, co jsme dovršili, bylo to, že jsme vyslali nějaký naši lidi oblečení do žluta a do metra, aby rozdávali letáky, aby se o tom upozornilo. And again, the newspaper were very interested, and I think that if they were so interested, it was because they know, even if they talk bad about it, they know that people are concerned and very interested about this kind of protection. A zase noviny jako měli velký zájem o to, protože oni věděli, že i když budou o tom mluvit negativně, tak je vidět, že je velký zájem o to mezi lidma. So, as you see, we know how to organize mediatic actions, actions that are very broadcasted by mainstream media. We know how to make some nice video. We have a very good Facebook page, which is now nearly 40,000 like on Facebook. We know to do that. Takže vidíte, že umíme organizovat mediální kampaně, facebookové kampaně, jo, a že to umíme udělat, Now in France, we have the Facebook page, which is followed by the most young, that's the first page amongst the young political movement, in front of Front National, right and left. Takže na Facebooku naše stránky
se dostávají na vyšší pozici než takový nebo jako politické stránky, jako Národní fronta a Right and left. A další. But the 2.0, the virtual internet, all these things, that's good. That help the mediatization, the media. But we have not to forget the 1.0, the basis of political action. I didn't understand. Oh. I say that now we are good on Facebook, we are good on internet, and that's all the the virtual online actions. But we have also to be on the ground, and that's what I call the 1.0. Oh, okay. You know. Takže jsme dobrý na Facebooku, na internetu, jo, ale taky chceme být úspěšní jako na zemi, ve městě, jo, takže tohle nazýváme akce 1.0. We have to organize meetings, we have to meet the people, we have to move. If there is someone in a small city, you have to go there and meet him, and maybe it's a new member. That's not as mediatic as the storm of a mosque, but it's important to do it. Jo, takže když vidíte někdo na ulici, musíte jít za nima. Jo. Možná to není tak velkolepý, jako dobytý mešity, ale stejně se to musí dělat. How we choose to make an action or not. Firstly, we do legal things all the time, because if you do illegal things, especially in France, your group is destroyed in 2 minutes. Takže když se rozhodujete mezi jakou akci budete dělat, tak je lepší se rozhodnout na něco legálního, protože jako u nás ve Francii zkusíte něco nelegálního a budete hned rozprášení. But we go as far as we can go in the legal barrier. Ale snažíme se jít tak daleko, jak můžeme, aby jsme nepřekročili tu hranici. Sometimes we push a little bit. Někdy trochu tlačíme. But how we proceed? We are not like the communists who are always talking about the great evening. We talk about small victories every day. Tak jak jdeme do toho? Nemluvíme jako komunisti o nějaký velký večírek, ale vítězství. Nebo velký vítězství, ale jdeme přímo do toho. And in French maybe you have the same. We have a sentence which say the small rivers make the big ones. A v Francii máme takový pořekadlo nebo heslo, jo, že malé řeky dělají velký. And we choose also target that are not on the moon. We choose target that we can reach, something in our neighborhood or in our city. We are not saying we must destroy the Pentagon or the Kremlin. We say, okay, there's a problem in my neighborhood, that's my target. Takže si nevybíráme cíle jako na měsíci, ale něco, co můžeme dokázat u nás v našem sousedství nebo okolí. Jo, neříkáme, že budeme dobývat Kreml nebo Pentagon, jo, ale něco u nás doma. So, last question maybe that you must ask to yourself when you are thinking about an action. It's, does it bring something to my group and my ideas? A když se budete rozhodovat, tak přemýšlejte, jestli to přináší něco k vaší skupině nebo doma. And are the risks that we take together as a political group, are they valuable for my ideas?
or are the risks too high? A když budeme přemýšlet o tom, když budeme riskovat, jo, tak má to cenu. Jo. Je to něco, co je moc velký risk, anebo opravdu má to nějakou cenu? Sometimes action that when you take very little risk are very beneficiary, but sometimes you have also to take huge risks because there is a huge benefit. But you have to think about it before. Then you make the choice, but think about the risk before. Don't make the things like, okay, let's do that. Někdy tak malý risk má nějaký význam, jo, třeba menší nebo středně velký, jo, ale někdy se musí riskovat víc, aby člověk dokázal víc. I don't know, what was the last part? It wasn't important. Now it's the last part of my speech. It's about what we call formation. A teď na závěr mám část projevu, který se jmenuje formace. During all the year, we try to bring to our militants political reflection, readings, activist tactics, and everything. A po celém roku se snažíme přinášet k našim lidem, militantem, jo, nějaký rozjímání nebo reflexe, rozjímání. Politickou sebereflexi, aby začali číst knížky a podobné věci. Aby to nebyly pouze aktivisté ulice. Tak. And in a political group, not everybody can do everything. There is people who are good for the speech, people who are good for the fight, people who are good for the writing, people who are good for design graphical flyers and things like that. Not everybody can do everything, and it's good like that. Takže v každé skupině někdo je dobrý na něco, někdo je dobrý řečník, někdo dobrý rozdává letáky, někdo mluví s lidma, jo, ale každý má svůj úlohu. But there is also people who are not good for anything. And sometimes these people are even a danger for your own group because they are crazy, because they are not here to do politics but to please themselves. A pak jsou lidi, kteří nepřinášejí žádný užitek, jo, ale jsou tam pro sebe, jsou nebezpeční. Jsou nebezpeční pro celou skupinu. So the point is not to be the most numerous, but to make a selection to have a good political group. Takže není o tom, aby byly nejvíce členů, aby ta skupina nebyla jako co nejvíce početná, ale hlavně, aby byli kvalitní lidi, aby to mělo nějaké výsledky. It will help you to gather more people than if you have some strange people who afraid the new recruits. Takže budete mít větší lidí, nebo více lidí, jo, když lidi se nebudou obávat nějakýma divnýma, novýma členama. And the part of the year when we do this formation and this selection is the summer university that we organize every year. Takže kdy to děláme, tuhle selekci, formace je v na letní univerzitě. It is 5 days in the August month, and last time, as you can see on the video, we were nearly 100 from every part of France, Austria, Germany, Flanders and Sweden.
Je to pěkný v srpnu a minule jsme měli lidi z Francie, z Austrie, z Francie, z Rakouska, z Německa, Sweden, Švédska a Nizozemska. Most of the people are French there. It's a French summer university, but it was a pleasure for us to spread our tactics and our mentality. Většina lidí tam jsou francouzsky, je to francouzská letní univerzita, ale náš cíl je, aby jsme se sdělili o taktiku, o strategii. During a normal day in the morning, we wake up soon at 7, something like that. Then we go running, eating. Takový běžný den, běžný program, se vstáváme v 7, něco se najíme, jdeme běhat. Then we perform 2 hours of self-defense. Pak 2 hodiny trávíme s cvičením sebeobrany. Then we have 2 hours of political, historical, maybe sometimes philosophical, not discussion, but lecture, speech. Takže pak 2 hodiny máme nějaký, ne přednášky, ale nějaký politický, historický a sociologický diskuze. And then during the afternoon is more about the tactics, the methods, and how maybe also how to speak in front of people, in front of journalists and things like that. A po obědě je to víc o tom, o taktice, o jak mluvit před lidma a tak dále. But there is also times when we can speak together, share experience, and realize that there is people thinking like us in the whole country and in the whole continent, and it's very good to start the year with full batteries. A potom se můžeme sdílet o svých zkušeností, nápadů a tak dále a nám to tak dobije baterie, aby jsme byli připraveni na ten nastávající rok. So I hope that my long speech with the traduction with the translation was a good overview of the identitarian movement. I'm sure that Philip will be more complete than me. And if you have a question, we will answer together with Philip after. And once again, I was deeply honored to be invited in your country. Tak děkujeme Žánu Davidovi za projev. Jako následující bude mluvit Filip Bardon, což je největší osobnost identitárního hnutí po celé Evropě. Filip s Žánem Davidem bude následně odpovídat na vaše dotazy, případně můžu odpovídat i já, pokud by se to týkalo České republiky. A teď si dáme kratičkou 3minutovou, 4minutovou přestávečku a v průběhu toho a chvíli potom bude zde kolovat kasička, která slouží na aktivity Generace identity a v současnosti by to šlo na postiženého kluka a jeho rodinu ze severu Čech, kterým bohužel někdo ukradl auto přizpůsobené jeho postižení a stát bohužel po této rodině požaduje 180 000 za tohle auto, což samozřejmě možnost těch rodiny není, takže kdybyste někdo přispěl, byli bychom velmi rádi a připravíme pak nějakou akci pro ně, včetně fotěk a rozhovoru s rodinou. Tak děkuju a za 5 minutek budeme pokračovat.